Dneska jsme se tady sešli pro rozhovor s Honzou Beamem. Honza Beam je poutník, živí se tím, že chodí po lese, povídá si s lidma, poslouchá příběhy, učí se, občas poradí. Zároveň je to bývalý vysoký manažer, je to bývalý generální ředitel, jestli to říkám dobře, cestovní společnosti Adventura. A dneska si tady budeme povídat o štěstí. Honzo, doplnil bys nějak ještě popis té osoby, co jsem ještě neřekl? Řekl to moc pěkně. Jsem poutník, už 10 let se živím tím, že chodím po lese a povídám si s lidmi o životě, to je moje hlavní práce. K tomu dělám různý rituály, povídám o rituálech, vedu rituály, přechodové rituály. Hodně putuju do Santiago, 14 let putuju projekt, kdy každý jaro chodíme, už 14 let jsem na cestě a už podruhý jsem do Santiago došel, tak 14 let. Dobře, teďka si tady budeme povídat o štěstí pro projekt happyends.com. Ty se štěstí hodně taky věnuješ, mluvíš s lidma na těch poutích. A ono je to asi hodně často i o tom štěstí, říkám to dobře? Jo, všichni chtějí být šťastný. To je to, co chceme všichni. A současně, když se jenom hledá štěstí, tak ta cesta je trochu trnitá a nevede úplně k výsledku. Že? To štěstí leží trošku schovaný za něčím. Mm-hmm. A když bys řekl ze své zkušenosti, protože ty jsi mluvil možná s tisíce lidma, už takhle těch příběhů by tisíce. Zhruba asi 1200. V čem bývá nejčastěji ten zakopaný problém? Jako je tam něco, co ty lidi spojuje všechny? Ty příběhy mají mnoho společného, každý je jiný. Mm-hmm. Každý žijeme jiný život, ale to, co je společného, to všichni řešíme vztahy, o kterých se hodně opíráme. Všichni řešíme to, aby to, co děláme, nám dávalo nějaký smysl a aby nám to přinášelo dostatečnou materiální výnost. To jsou věci, které řeší každý. Mm-hmm. A řeší to jakoby za tím účelem, aby byli šťastní, nebo řeší, jakoby, že mají nějaké problémy a snaží se vyřešit? Ne, vždycky tomu říkají, že chtějí být šťastní, mm-hmm. To některý. Ale někde na pozadí to sedí, jako na pozadí vlastně je to, co nás tlačí, je nějaká vůle po tom, aby se nám žilo dobře. Asi nevím, jestli se to jako dá u každého nazvat, být šťastný, ale vůle, taková touha žít dobře, mít se dobře, mm-hmm. To je to, co popohání všechny. Jasně. A já vždycky se všech ptám na začátku, aby jsme si ujasnili ty pojmy. Tak se zeptám i tebe, co vlastně pro tebe ten pojem to štěstí, co to znamená? Co jsi, jako vy, o čem vlastně mluvíš, když mluvíš o štěstí? To je štěstí. Hodně složitý, co to vlastně je štěstí. On to je jako skoro všech těch velkých slov, co to vlastně všichni zatím se nějak ženou, jako láska, že? Co to je. Mm-hmm. Štěstí. Pro mě štěstí je... Vnímám jako dva druhy štěstí. Vnímám jakýsi krátkodobý, který přijde poté, když se něco stane. Když s ním nanuká, tak je mi docela dobře. Když mám pěknou chvíli se ženou, tak je mi dobře. Když jdu na pěkný film, je mi dobře. Když vlezu nohama do studeného potoka, je mi dobře. Ale to jsou takový krátkodobý štěstí, který za chviličku zase přejdou. Který trvají tu chvíli a pak přejdou. A pak vnímám, že je něco hlubšího, něco, co je na pozadí. Něco, co vyluzuje takový jemný úsměv na rtech i v okamžiku, kdy člověku není úplně dobře. Takový ten úsměv Monilízy, který přichází, a ten přichází tehdy, když se člověk dotkne něco hlubokého v sobě a to hluboký začne skrz něj prozařovat. Když se dotkne něčeho, oni se proto blbě hledají slova, protože oni jsou všechny takový veliký a všichni je používají, vlastně nikdo nevíme, že Bůh, Tao a všechny tyhle věci. Ale vnímám, že za tím naším povrchním štěstím a povrchním neštěstím a bolestma, kterým žijeme, tak znám lidi, ne všechny, zdaleka ne všechny, ale znám několik lidí, kteří vlastně za tím vším, co se proměňuje, tak zůstává něco, co je stálý. A to je pro mě opravdový štěstí. Takže když se bavíme o štěstí, tak já rozlišuju tyhle dvě štěstí. To první je dobrý, ale prchavý. Přichází, odchází, přichází, odchází. A mezi tím jsou chvíle, které rozhodně šťastný nejsou. A všichni to tak máme. Ale to druhý, to na pozadí, tohle štěstí, to zůstává, ať se na popředí děje cokoliv. Ať v těch
dennodenním rytmu života, ať jsem zrovna vyhrál v nějaký loterii, brůzdám se ve studené vodě, anebo zažívám nějakou věc, která je opravdu nepříjemná, tak stejně někde zatím může zůstat to, že skrz to prozařuje takový jemný štěstí. Mm-hmm. Tak to je pro mě štěstí. Tuhle tu definici, tu jsi vytvořil sám, jakoby na základě četby, na základě s rozhovorama s těmi lidmi, nebo jak by vznikla u tebe, no, na základě tak zkušeností? Na začátku jsem si někde přečet, že, třeba v nějakých buddhistických věcech, ale pak já tím, že jsem vystudoval matematiku, tak matematika je krásná v tom, že tě učí nevěřitele prověřovat. Mm-hmm. Takže přečet jsem si spoustu věcí. Ale dokud je to jenom přečtený, tak je to, když to řeknu matematicky, je to hypotéza. Mm-hmm. A hypotéza je hypotézou, dokud se nedokáže. Hledám důkaz. A u této věcí jediný důkaz, který pro mě má smysl, je tak, že to opravdu sám začnu žít. Takže jsem hledal cesty, jestli to, co se píše třeba o buddhistických nebo křesťanských knihách, o tom, jestli je pro mě pravdivý. A musel jsem praktikovat, musel jsem to zkoušet, musel jsem meditovat. A po mnoha stovkách, spíš tisící hodin meditace, začalo něco pomaličku se objevovat. Po mnoha odchozených kilometrech na svatojakubské pouti začalo najednou něco občas vyzařovat a postupně to začalo být stálejší a stálejší. Takže jsem zjistil, že to není hypotéza, že to tak je, ale musí k tomu člověk jakoby dojít a dozrát, že to samo od sebe se to nestane. Může to být i věkem a zkušenostma? Když se dívám na ty lidi, se kterými pracuju, tak nemusí. Už jsem potkal několik jako relativně velmi mladých lidí, kteří to měli, kteří nějak jako se toho dotkli a zůstalo jim to. Ale spíš vnímám, že to je opravdu jako odžitý. Že když se podívám po těch lidech, který znám, o kterých bych mohl jako říct, to jsou opravdu šťastní lidi, tak častěji jsou to lidi starší, 50 plus, spíš víc plus, spíš 70 plus. A to tehdy, když prožili život, který byl naplněný něčím, co bylo větší než oni. Když ten život něčemu zasvětili. Ty lidi, kteří celý život jenom hledali ty malý štěstíčka, tak z nich to nezáří. Mnohem víc to září z lidí, kteří celý život vlastně nehledali štěstí, ale hledali něco jiného. Službu druhým lidem, cesty, překonávání sám sebe, něco, co bylo větší než oni. A tím, že šli za tímhletím, co bylo větší než oni, tak postupně vlastně mimo děk se stalo, že jim přišlo tady tohleto štěstí. Většina z těch lidí, který bych mohl nazvat, že jsou opravdu hluboce šťastní, tak naprostá většina z nich je spirituální. Že nějakým způsobem do svého života pozvali to, co je opravdu větší než oni. A šli za tím, hledali to, dotýkali se toho. Ať už tomu říkali všelijak, ať už jsou to křesťani, nebo šamani, nebo jenom lidi, kteří putují a chodí dlouhý poutě a nemají k tomu žádnej slovní omáčku, která vysvětluje ty věci. Jenom prostě dlouho chodili po lese. Dlouho chodili nějakou dlouhou cestu, nebo třeba celý život strávili tím, že se o někoho starali. Tak u těchto lidí pak najednou to začíná prozařovat. Najednou ten úsměv Monilízy se začíná objevovat. A u některých z nich platí, že když se jich zeptáš, jsi šťastný? O čem to mluvíš? Už je nezajímá to povrchní štěstí, a vlastně ani nevědí, že jsou šťastní, ale žijou to. A když bych to ještě přirovnal k dalšímu termínu, což je spokojenost, ukázal bys tam mezi těma dvěma termínama štěstí, spokojenost, najít nějaké odlišnosti, nebo je to to samé v podstatě? Určitě to není to samé. Ne. Určitě to, pro mě to není to samé. Pro mě jsou to dvě rozdílné věci. Jak vidíš spokojenost? A současně vnímám, že spokojenost je jakýsi předstupeň. Pro mě opravdu to hluboké štěstí přichází tehdy, když se dostanu do stavu vděčnosti. Když zažívám hlubokou vděčnost za to, co se děje v mém životě.
jak za ty věci dobrý, tak ale i za ty věci, které obvykle vnímáme jako nedobrý, ty, ze kterých nejdou ty malý štěstíčka. Ale takže když jsem spokojený, sám jsem spokojený s tím, co dělám, jsem spokojený s tím, jak se mi daří jít životem, tak pak je mnohem větší šance, že přijde ta vděčnost. Když jsem spokojený s tím, jaký mám vztahy, jak žiju v rodině, jak žiju se svýma přáteli, tak je mnohem pravděpodobnější, že přijde vděčnost za to, že to takhle mám, že mám taková přátelé, takovou rodinu, takový vztahy, takovou práci. A pak se můžu dostat přes tu vděčnost k tomu štěstí. Že pro mě to je jakýsi předstupeň. Že to je někde na té spokojenosti to začíná. Když takhle si povídáš hodně s těma lidma na poutích, jak to vidí oni? Mají často jako podobný náhled na tyhle ty věci jako ty, anebo jsou diametrálně někde jinde? My se o tom štěstí vlastně takhle úplně nebavíme. My se nebavíme od těchto termínů. Mm-hmm. Já když s lidma pracuji, tak to zásadní je, že poslouchám. Já vlastně jako naslouchám těm jejich příběhům. A to, co se na té pouti děje, že vlastně tím, jak ze sebe ten příběh dostanou, řeknou to, jak žijou, to, co je těžký, dobrý, ošklivý, tak ono to nějak jako odpluje, získá nějaký odstup od toho. A v tuhle chvíli toho odstupu najednou přichází ty chvíle, kdy najednou přichází ty úsměvy. Kdy najednou si třeba 5 hodin povídáme ten příběh, ale jdeme celý den, tak nás bývá ještě 3-4 další hodiny. A jsme další 3-4 hodiny v lese. A když ten příběh odplave, už řeknou, už není co dalšího o tom příběhu říkat, tak ještě jen tak jdeme a koukáme na ty stromy, a na to, jak fouká vítr, a jak zpívají ptáci, a najednou to tam přijde. Že ono to přichází vlastně za tím příběhem. Když jsme ponořený v tom příběhu, když jsme ponořený v tom, jestli se nám daří nebo nedaří ty malý štěstíčka a ty malý prohry. A jestli se nám daří, nedaří příběh, vztahy. Většina lidí řeší to, že ve vztahu nějak jako to napruje. To je ten hlavní spouštěč, proč hledají nějakou pomoc. Zajímavé, že to není, když se necítí šťastně, ale když jim něco opravdu jako nefunguje, když jim fungují vztahy nebo jim nefunguje práce. To je takový to nejčastější, kdy se za mnou dostanou. A tak to přichází tehdy, když ten příběh vlastně jako se nám podaří od něj odstoupit. Když se podaří, že se ten příběh nebere tak smrtelně vážně. Tím jako řeknou a já na ně nějak reaguju a občas se na něco zeptám, tak vlastně se stane to, že ten příběh tak jako vypluje. A v tu chvíli to většinou úplně šťastný není. Když mi lidi říkají některé příběhy, co žijou, tak ty jsou fakt drsný. Ale když tohle jako odplaví se, tak najednou právě se začne objevovat to, co je pod tím, to, co je za tím. A tam to přichází. Takže jako nemůžu úplně říct, že by to lidi takhle vnímali, že by to takhle měli nastavený. Ale umějí to zažívat. Skoro každý. Takže to spíš jako podvědomí, než že by to jako měli vědomě. Hodně lidí mluví o tom, že jde za štěstí. Potkávám mnoho lidí, kteří chodí ze semináře na seminář a furt hledají štěstí. Ale skoro všichni vlastně si pletou ty malé štěstí a to hluboké štěstí z mýho pohledu. A přes ty malé štěstí, ono to někde z nich vyvírá. Když nezažívám v životě ty malé štěstí, když nezažívám to, že je mi dobře, protože jsme se zrovna teď pomilovali se ženou, je mi dobře, protože děti si krásně hrály a já jsem si hrál s nima, je mi dobře, protože jsem něco udělal a mám z toho dobrý pocit, že za mnou něco zůstalo. Šel jsem na pěkný výlet, koupil jsem si nový auto a baví mě to, že s ním jezdím. Když nezažívám tyhle ty malé štěstí, to pak vlastně to velký taky jako úplně nepřichází, aspoň většinou nepřichází. Ale když občas zažívám tyhle malé štěstí, tak mám šanci k tomu, abych se dostal pod to, abych se dostal za ty věci a pak najednou to hlubší štěstí tam zůstává, i když v tom normálním životě ty malé štěstí přejdou. Honzo, ty se hodně zaměřuješ i na náboženství. Mě by zajímala věc, zase vzhledem k tomu štěstí. Je tam něco, co ty náboženství všechno spojuje v tomhletom tématu? Nebo jsou jiný úplně? Mě spojuje to, že se dotýkají, když to řeknu, božství. Třeba v buddhismu, když se mluví o těchto, tak vlastně to má 3 aspekty.
A jedno z nich je právě štěstí. Mm-hmm. Takže když se dotýkáme Boha, ale nejenom tak, jako, že o něm přemýšlím, ale když opravdu jako zažívám to spojení, když se dotýkám Budhovy prázdnoty, když se dotýkám Bodhičity, když se dotýkám Tao, tak tam někde skrze to přichází právě to velké štěstí. To jemný, ale vlastně velký štěstí. Takže v tomhletom se všechny ty náboženství toho dotýkají. Nicméně oni nehledají jenom tenhle jeden aspekt toho božství. Ten Bůh má těch aspektů mnohem víc, ale oni to vlastně jako berou souhrně. Takže nejdou přímo za štěstím. Dokonce v některých těch hlavně křesťanských pojetích je to vlastně trochu slepá cesta. Jít jenom za štěstím. Protože se za to považují ty malý štěstí. Mm-hmm. Takže jenom hledat ty malý štěstí, to i z mýho pohledu je málo. Protože když jenom konzumuju ty malý štěstí, tak to velký štěstí jako nepřijde. To přijde, když si právě dovolím udělat něco víc. A tak v tomhletom to náboženství vlastně jako tě vede ke štěstí, ale vede tě ne ke štěstí, ale k tomu, že se snažíš uchopit to větší, nějak se toho dotýkat, tak aby nakonec přicházela ta vděčnost. A přes tu vděčnost přichází štěstí. Takže v podstatě něco společného mají v tomhle tom ohledu. Oni toho mají společného plno. Oni vlastně jsou skoro stejní. Mně to právě taky tak přijde, protože jsem se na to ptal, protože co já nejsem odborný na žádný náboženství, ale mám ten pocit, že vlastně všechny ty náboženství člověka vlastně vedou k tomu, aby žil dobrý život a byl šťastný. Taková základní vlastně takový to zvolání buddhistický, jaké jsou všechny bytosti šťastné. Ale myslí se tím hlubokým štěstím, ne tím, nech mají neustále všichni každý den nový nerady. Jasně, akorát, že někde to je vědomější a někde to je méně vědomý. Myslíš si, že může tohleto, ten druh štěstí mít i někdo, kdo spirituálně založený není? Absolutně může. Není. Může. Já už jsem o tom mluvil, že znám lidi, kteří jako tohleto zažívají. Jak to funguje tam? Musí se dotýkat něčeho, co ve své podstatě je spirituální, jenom to oni si tak nenazývají. Člověk, který nemusí věřit žádného Boha, ale který většinu života stráví v dobré službě pro druhý. Dělá nějakou, stará se o postižený, stará se o... Tak má velmi velkou šanci, že se tohle toho dotkne. Že právě za tou prací, tím, když se sám sebe vyprázdní dobrým způsobem se dá těm druhým, tak vlastně najednou to tam začne samo přicházet. Nebo když někdo je hodně v přírodě. Hodně v přírodě pracuje, v přírodě bydlí, do přírody hodně chodí, je v té přírodě hodně v tichu. Tak vlastně taky to přichází a nemusí to být vůbec jakoby slovně nebo nějak jako pojmově spirituální. S žádnou spiritualitou, tak jak my jsme zvyklí speciálně z toho křesťanství, kde je to hodně o slovech. To nemusí mít vůbec nic společného. Ale je tam dotyk toho, co z té přírody všichni cítíme. Já neznám člověka, který mu by se nelíbil západ slunce, východ slunce, šumění moře, výhled, když vyleze na nějakou horu a teď se podívá do toho širokého kraje, tak neznám nikoho, komu by se tohleto nelíbilo. A kdo si tohleto dopřává často, tak může být tím hlubokým způsobem šťastný, aniž by jakýmkoliv vědomým způsobem pracoval se spiritualitou. Takže být často v přírodě, být jako velký, vidět ty velký horizonty. Pracovat se zápalem na tom, co mi dává smysl. Třeba drobný zemědělec, který opravdu jako pracuje rukama, zahradník, který se každý den hrabe v té hlíně a vidí, jak to najednou z toho ničeho, z toho semínka najednou jako to vyrůstá, tak může být opravdu hluboce šťastný a nemusí se spiritualitou vůbec nic společný. Jasně. Takový normální běžný člověk, kancelářská krysa, který prostě jde do práce, pracuje tam 8 hodin, jde domů, prostě má nějaký takový ten běžný městský život. Jak bys to viděl tam? Taky může, ale je to horší. Mm-hmm. Je to složitější. Protože moje pozorování je, že to, co nám jako hodně pomáhá k tomu štěstí, je příroda.
to ticho, který panuje v přírodě, ta harmonie. Mm-hmm. A ve městě té harmonie moc není. Musím už jako jít vědomně za tím, že ji začnu hledat. Mm-hmm. Když si vědomně začnu hledat harmonii v tom prostředí kolem sebe, když vědomně jdu za tím, aby to, co dělám, mělo smysl, abych nejenom vytvářel tabulky pro tabulky, ale aby ta práce, kterou dělám, měla smysl třeba v tom, že se snažím, aby s mými spolupracovníkům se to dělalo líp, snažím se, aby jsme tamto to prostředí měli lepší a příjemnější, tak taky můžu vlastně se dostat tady tomu hlubšímu štěstí. Ale je to výrazně složitější. Je to výrazně složitější, než když můžu se hrabat v zemi, můžu jít do lesa, protože to prostředí samo o sobě je vlastně disharmonický. A jakmile je něco disharmonický, tak to hluboké štěstí velmi obtížně přichází, protože ta disharmonie nás rozvibruje do vibrace, která moc šťastná není. Jasně. Existuje spousta technik, respektive v knížkách se to popisuje, vychází to z různých výzkumů, kde se popisuje, jakým způsobem si člověk to štěstí může přivodit. I tohleto dlouhé doby. Jsou to techniky typu třeba projevování vděčnosti před spaním, meditace samozřejmě. A je tam odpouštění, spousta těch technik. Myslíš si, že člověk, aniž by byl spirituálně založený, žil takhle ve městě, je opravdu normální obyčejný kancelářský člověk, když by cíleně šel za nějakým tím štěstím, aby se v tom zlepšoval jako ve schopnosti, že to řekneme jako schopnost být šťastný, myslíš, že to je reálný? Určitě to jde. Já dělám semináře, který se jmenují Tři brány ke štěstí. A tam se právě přijímáme třech věcí, které nám pomáhají tomu, aby jsme se k tomuto hlubokému štěstí dostali. První je pozornost, či ukazujeme si, jak pracujeme s pozorností. Jak když na něco dám pozornost, tak to roste. A když od něčeho pozornost odeberu, jak se to zmenšuje. Co dělá, když dám pozornost na prostředí kolem sebe. Jedna ze zajímavých věcí, kterou zjistíme v podstatě všude, když začneme zkoumat prostředí kolem sebe, tak zjistíme, že naprostá většina věcí je dobře a některé jsou špatně. Nebo pokažený, nebo ošklivý, nebo tak. Ale těch krásných věcí, ten poměr není úplně konstantní, ale skoro v každém prostředí, ještě jsem nenašel prostředí, kde by to tak nebylo, převažujou ty které věci, které jsou dobře a krásně, nad těma, které jsou ošklivý nebo špatný. A tak když se takhle jako podívám kolem sebe, tak můžu začít vědomě dávat pozornost víc tomu, co je dobrý. A tím, když si všímám těch dobrých věcí, tak ve mně roste energie. A tím, že ve mně roste ta pozitivní energie, tím se postupně překlápím. Další, čemu můžu věnovat pozornost, jsou lidi kolem mě. Skoro nejvíc energie získáváme navzájem z druhých lidí. Většinou to děláme tak, že si ji kradem. Ale když začnu vědomě dávat pozornost druhým lidem, začnu si všímat, začnu se na ně dívat, začnu je poslouchat, spíš naslouchat, tak najednou vlastně tím svým zájmem, tou pozorností tomu člověku dodám energii a on mi ji vrátí. A vlastně takovýmhle pinkáním si tu energii zvyšujem tím, že projevujem o sebe navzájem zájem, pozornost. Můžu dát pozornost do sebe a tím se dostávám k meditaci. Můžu jít vlastně pozornost k sobě, ke svýmu dechu, k něčemu hlubokému v sobě, ke stišení. A tím, jak věnuju pozornost hluboko do sebe, tak zase můžu se dostat za myšlenky do toho tichého, hlubokého prostoru v sobě a s ním přichází štěstí. Ale aby se mi tohle podařilo, tak musím se zbavit aspoň těch zásadních životních bolestí. Protože pokud jsem bolavej, nesu nějakou ublížení nebo nějakou vinu, že jsem někomu já ublížil, nebo někdo ublížil mě, nebo se mi něco špatného stalo a pořád tam cítím tu bolest toho, tak se mi velice špatně jde právě k tomu, abych byl šťastný. Takže musím přes odpuštění. A ta čeština je krásná, jak ona vlastně říká, odpuštění se. Mám odpustit, či musím se toho pustit. Protože nejvíc té bolesti je v tom, že já sám se té bolesti držím. Že jsem se vlastně do ní zaskous, takhle jí mám sevřenou a jde jsem v křeči a mě bolí vlastně ta křeč. V okamžiku, kdy si dovolím povolit a sám se pustit té bolesti, když si dovolím nemít u sebe tu bolest, že ty jsi mi ublížil, přestanu ti to furt vyčítat, ale jenom prostě udělám to povolení, tak se může dostat k tomu, že najednou ta bolest ode mě začne odcházet.
A čím méně ty bolesti mám, tím méně háčků, vědomě zaseklejch, tím je moje, řeknu, energetické pole ucelenější, hladší. A čím je hladší, tím se může dostat blíž tomu, abych zažil tu hlubokou vděčnost. A když takhle aspoň ty zásadní viny pustím, ty zásadní těžkosti, ty bolesti, když se jich pustím, tak může přijít k tomu, že pak se může dostat k té vděčnosti. Začnu být napřed vděčný za to dobrý, co mám. A pak se může dostat k tomu, že jsem vděčný na to špatný. Že jsem vděčný za to, že se mi někdo ublížil, protože mi to právě pomohlo uvidět ten mechanismus, jak se vlastně já sám ty bolesti držím. A můžu se přes tohle dostat potom opravdu k hluboký vděčnosti a přes hlubokou vděčnost se dostat k tomu velikému štěstí. Ale aby se to mohlo dít, musím být v těch otázkách, v tom odpuštění, musím být pravdivý. Jsou takové dvě důležité otázky. Umím si představit, že by tato bolest ode mě odešla. A tady si musím být velmi, velmi, velmi opravdový. Protože když si neumím představit, že by mě nějaká bolest ode mě odešla, třeba celý život mám ochrnutou ruku po obrně, tak to má moje maminka. A pro ní už je vlastně velice nepředstavitelný, že by ty poslední roky života najednou se tohle mohlo spravit, mohla žít bez toho. Takže už ta bolest je tak blízko, je tak součástí té identity, že už vlastně není vůbec představa, není schopná tý představit, že by to se to ztratilo. I přesto může být šťastná, ale už je tam někde kus té bolesti. Takže když jsem některé ty bolesti nejsem schopný, a některý jsem schopný si představit, že by ode mě odešly. A tak je dobrý začít pracovat s těma, kde jsem schopný si to představit. A pak tam ještě druhá otázka, a s tím se setkávám častěji, s tím, že nejsme schopní. Při té práci s druhýma, když je doprovázím, tak často se setkávám s tím, že lidi mají nějakou bolest, ale vlastně se jí sami chtějí držet. Třeba proto, že z toho mají malej, ale pravidelný invalidní důchod. Každý měsíc jim přistane těch 5-6 tisíc a proto radši se držej té bolesti, radši než aby vykročili z toho, šli k tomu štěstí. A teď to nějak nekritizuje, to prostě je jejich cesta, ale z toho systémového hlediska vlastně vidím, jak se vlastně držej té bolesti, jak ji chtějí mít. Protože jim zajišťuje to, že mají příjem, nebo jim zajišťuje nějakou jinou sociální výhodu. A tak tyhle dvě otázky se vlastně musíme zodpovědět velmi pravdivě. Teď se hodně seminářů na odpouštění, hodně se s tím pracuje, pracuje se s afirmacemi a se vším. S Ho'oponopono, je to skvělý. Ale jedině tehdy, když je to pravdivý. A znám mnoho lidí, kteří vlastně to jako natlačí přes sílu. Začnou dělat afirmace. Přeafirmujou si něco, nějakou bolest. Mě už tohle nebolí, vole. Ale vlastně si nezodpověděli opravdu tu otázku. Jsem schopný si představit, aby tohle ode mě vlastně odešlo. A když nejsou, tak jediné, co vyrobí, já tomu říkám flastr. Za tu bolest jakoby zametou pod koberec. Ale kdykoliv se toho jenom trošičku dotknou, tak ta bolest znova vystřelí. To není zahojení. To není, že jsem se toho pustil. To jsem to jenom schoval. A tak při té práci s odpouštěním je potřeba v tomhle být jakoby velmi, velmi opravdový. Začít od těch věcí, které si umím představit, které se opravdu hluboce v sobě, nejenom tady v hlavě, chci zbavit. A postupně krůček za krůčkem se pouštět té bolestí. A druhá věc, která je opravdu jako strašně důležitá, zvědomovat tu vděčnost. Hodně lidem už pomohl, když jsme začali spolu dělat denní vděčnosti. Že si začali psát v začátku strašně málo. Za co jsem dneska vděčný? Jedna, dvě věci. A postupně to přibývá, tím se jim vlastně přepíná ta pozornost. Začínají si všímat, že ten poměr není tak tragický, jak si mysleli. A postupně nabývá a přes tohle to vlastně přichází ta hluboká vděčnost a přes ní přichází pak to štěstí. Takže denní vděčnosti je výborná technika, jak si pomoct, jak jako vlastně podpořit tu svoji cestu. Ale když se nepustím těch zásadních bolestí a když se nenaučím pracovat s pozorností, s tím, jaký myšlenkám dávám energii, tak to stejně nepůjde. Čili všechny tři ty brány vlastně musím mít souběžně. Musím pracovat s pozorností, dávat pozor, co chci, aby rostlo, čemu dávám pozornost. Postupně se pouštět všech těch bolestí, které jsem za život nazbíral, ať už
viny nebo to, že mi někdo ublížil. A potom vděčnost. Denní vděčnosti a postupně být vděčný za to, co je dobrý, ale naučit se postupně být vděčný za to, co vnímám na první pohled jako ne dobrý. A tohle mi potom pomůže k tomu, abych odstoupil od toho svého životního příběhu a dostal se právě k tomu hluboký vděčnosti, o které jsme mluvili na začátku. Vyčerpávající popis. Já jsem se tě chtěl zeptat, co bys vzkázal takhle lidem, kteří se na nás teďka třeba zrovna koukají, jako kde můžou začít. Jako chtějí být šťastný, třeba jim to nějak zrovna úplně nejde. Ale ty jsi to v podstatě teďka jako zodpověděl. Začněte deníkem vděčnosti. Takže denní vděčnosti. Každý den napsat si jednu, dvě věci. Každý den začít psát, za co jsem ten den vděčný. Nejenom jednu, dvě věci. Na začátku možná to bude jedna, dvě věci. Ale přidávat. A postupně si všimnout, že se tam i ty věci, které ještě donedávna byly nevděčný, najednou se jako překlápí, že i za to dokážu být vděčný. Takže minimálně začít pracovat s deníkem vděčnosti, to je takový první krok, jak se odrazit z těch věcí, kde se cítím opravdu hodně nešťastný. Dobře. Chtěl bys něco ještě zkázat nakonec? Vyražte na nějakou pouť, běžte do lesa a ono to přijde samo skoro. Super. Já ti moc děkuju za rozhovor. Ráda se stalo.